Čau, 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 tady je Vašek CZ spolu s Martinem CZ, že jo? Čau. A dneska, no teďka spíš, bude takový informovaný video. Tak, co chceš tomu říct, Marťa? Za prvý nebudem dělat jenom pokusy s ohněm, i s vodou a nějaký výrobky budeme dělat. Za druhý budeme dělat něco s petardama a takovým, budeme něco odpalovat. A za třetí, co bychom mohli dělat? U 5. a 10. dílu bude speciál. Tak se těšte. Budeme třeba dělat nějaký extra pokusy, třeba s těma petardama, jak už tady Martin CZ zmiňoval. Co ještě k tomu řekne Martin CZ? No. Až budeme mít 10 odběratelů, tak budeme natáčet další video, ale napište nám do komentů, co chcete natáčet. Jo, abych nezapomněl. Možná si říkáte taky, proč jsme zamaskovaní. To je z jednoho důvodu. Kdo nás možná sleduje trochu díl, tak možná ví, že jsme na prvním videu říkali, že až budeme mít 10 lajků a 10 odběratelů, že si sundáme masky. Chceme být zamaskovaní, aby nás někdo nerozpoznal. Že jo, Martine CZ? Ano, přesně tak, jako říká Vašek CZ. Tak prozatím se s vámi loučíme a nazdar u dalšího dílu. Čus!